Tak lidi, zdravím u dalšího videa ze hry CSGO, no a tentokrát se podíváme na kompetitivní mod na mapě Mirage, takže jdeme na to. I go A now. OK, I go B. Tak, fajn, jak jsou alespoň dva na tom Bčku, že jo, jak se to stihne. Aby se to prostě, aby to bylo nějak reálný uhlídat. Tak já zkusím jít s oranžovým na to. Tak jo, ok, vyběhli to no, co se dá dělat. Tak jo, 2-3. Tak jo, 1v2. Fajn, uvidíme no, teďka nás trošičku vyběhli, trošičku nás to zaskočilo. Pěkně. Oh, na poslední náboj. It was your last bullet. I think. Yeah, měl nula v zásobníku, každopádně well played, by the way. Tak, fajn. I go B now. Tak, fajn, zkusím to Bčko, akorát si tady jenom... Jo, hezky. Udělám cestu. OK. OK, teďka mě vypl, no, já jsem mu neměl jak pomoct a ten má jedno HP, teďka sakra. No, chtěl jsem to alespoň nějak, alespoň jednoho zabít, ale nevyšlo to, každopádně. No, OK, vyběhli ho ze zadu, 1-1. Nevadí, každopádně, kolik máme, no? Jo, 2700, tak za to moc nekoupíme. Tak já půjdu opět to Bčko, no, musíme jít eko, jednu hru. OK, asi půjdeme to, asi půjdeme Ačko. Já to jsem si mohl myslet. Plus mi ještě jeden rush, ne? Výborně, a ještě ze zadu Michel. No, nádhera, tak se mu střílel toho jednoho. Na to, že bych je vystřílel všechny, jelikož mě začali rushovat. No, OK, ještě, počkej, takže jdeme to jako nebo ne? Vypadá to, že dva už koupili něco. OK, já si půjdu to jako. Zkusíme jít Bčko. A uvidíme, no. I follow you.
Limpy. Yes. Zapojil. OK. Jednoho jsem dostal, akorát na ty další už to nevyšlo. One car. Pěkná práce, má někdo kity? No jo, ale nestíháme. No, škoda. Ale počkat, ne. OK, není čas. Nebyl čas, bohužel. 3-1, no. Každopádně škoda, no. Škoda, že jsem bych nezavíjel víc, pokud by neměli tolik práce, ale... Jak říkám, s pistolkou, no, s pistolkou toho moc nejde. Tak, fajn, co vezmeme teďka, no? Vezmeme M-ku. Hodíme tam jeden nade. Škoda, že nikdo neměl po ruce kity, no. Tak, fajn, mají bombu. Tak, já jim půjdu pomoct na to váčko, protože stejně ti teráci budou nucení jít to áčko. Me. Don't go. Look for connector and see. Last mid. Jo, OK, kok vás bytem. AVP, be careful. Yes. OK. No jo, asi to budeme hrát na čas, protože... Na co riskovat, že jo, zbytečně. Tak, fajn, já půjdu opět Bčko. I go B again. I go A. No a 3-2-3, no, zatím teda. Pro té stranu, takže uvidíme. Blue, can you boost me please? Blue, come on. Yep. Yeah, right there. Boost. Okay. Shut up, purple. Oh my god. Stop me. So stupid. Go eight, blue. Nice. Tak, je škoda. On the left side, yeah. Wow.
What the fuck behind you? Man. OK, no, tohle jsem jaksi nečekal. Tak, fajn. Jde se na věc. AVP. For 30 HP. Tak je škoda, no. Tak jo, jeden je teda napravo, tohle hitne ten granát. Ale asi nedostatečně. No, uvidíme, uvidíme. No, zabil jich dost, akorát, že plantli bombu, no, to je problém. Já jsem minulou hru někomu dropl, takže teďka nemám jaksi peníze, no, nevypadá to úplně nejlíp, nevypadá to úplně nejlíp. Každopádně, vždycky se nedaří, no, vždycky prostě to nevyjde. Ale uvidíme, no, uvidíme, možná může se to ještě otočit, OK? OK. Už tady na nás běží. Sakra, no to je škoda, no, když ta hlava prostě takhle nevyjde. Teďka by se jim náčku ta pomoc trochu hodila. No, nevím, jestli bude čas na to je obcházet. Jo, jenže tady se to nějak nedá, kruci, no. Tady prostě se střílet musí a... Tak fajn, 1v1, uvidíme, uvidíme, co svedeme. Každopádně dobrý eko, si myslím. Pěkně, well played. Sakra, tohle bylo dost dobře zahraný. Tak jo. Nice eco. Tak, co asi koupíme? No, mohli bychom... Koupíme M-ku. Fajn. No. Nice, vypadá to, že to rotatli. Nice, OK, vyšlo to. Přece jenom, tak. Tady vypadá to, že moc vybavení teda neměli. Každopádně 4-5, uvidíme. Tak, fajn, půjdu Bčko.
Ne. Man, so... Tak, fajn, možná to bude přece jenom Bčko. OK, ještě jeden tadyhle, tak tohle bylo úžasný. Sakra, kdo čekal, že bude tamhle? No jo, čouhala mu hlava tam na k tomu na... nad krabicí. Škoda, škoda, 4-6, nevadí. Tak. Asi nic extra kupovat nebudeme, já maximálně koupím teďka smoke. Zkusím mít to Bčko do upu. Tak, fajn, na to, že jsme jenom takhle lehce forcnuli. Tak to bylo dobrý. Tak jo, je tamhle za těma krabicema. OK. Sakra, pěkná práce. Tak je dobrý, vypomáme. Alespoň granátek jsem sehnal. Tak jo, koupíme si smoke. Jo, jistě. Tak, dropneme. Tak, fajn, 5-6. Teďka už tam klasicky hodíme granát. Tak, jeden smoke. A budeme čekat v apech, no. Wait. Tak jo, škoda, no, nevysprejoval jsem ho, ale nakonec jsme to vyhráli. Yeah, okay. So I can drop you. OK, vypadá to, že nepotřebujou. Schválně jsem ještě čekal s tím nákupem, protože jo, někteří mají prostě svoji hlavu a budou prostě kupovat, že jo? Což je rozhodně dobře. To je jako nic ve zlým, ale čekám, no, abych zbytečně neutratil. Why?
I cover abs, you can go A. Okay, one. Okay. One re- Nice, okay. To by bylo. No, konečně jsme to alespoň otočili trošičku. Tak, je poslední dvě kola před náma. Tak jo, do you want M4, orange? Orange? Ok, vypadá to, že nějak se aspoň koupím 5-7. A kurňa. Trošičku granátu, sakra, nikdo není na tom Bčku, to je zlý. To je zlý teďka, jestli to pušnou. No, no, down. Purple, yeah. Tak, fajn, pěkně. Tohle bysme měli, tak jo, teďka pobrat nejlepší zbraně, ale myslím, že já budu mít, že jo? Jo, já budu mít samozřejmě na nějaký věci. Takže já koupím Vipo. Drop something for Zora. Tak, jo, máme na poslední kolo plnou výbavu. Tak jo, ND, ND. OK, tohle byl dobrý zásah, sakra, sorry. Sorry, man. Ah, kruci. OK, 4 HP, nádhera. I'm low. Oh my god. He wants at me. This is the last round, hey? Nothing safe. He will not. Sakra. Go away, go away. Ok, radši to půjdeme. Asi půjde, kdyby šel, tak by šel teďka ze shortu, že jo? Celý by to rozhodně neobcházel. Takže já tam fejknu někde smoke. To se takhle blbě odrazilo. Tak jo, čas vypršel, takže rozhodně super a vyhráváme 9-6. Nedaří se mi úplně, no, to sami můžete vidět, jak jsem na tom v tabulce. Každopádně jsem rád, že jsme dosáhli alespoň takovýhle skóre a uvidíme teďka, jak to půjde za té stranu. Tak, jo, tam mu někdo píše nice save, no. A jo, někdy se prostě stane, no, že se soustředíte na tolik na hru, že nevíte, jaký je kolo a potom saveujete prostě zrovna když je výměna. Sakra, OK. Dostal jsem hlavičku. To rozhodně nepotěší. Okay.
To rozhodně nepotěšilo, no. Ten se zrovna otočil, že už půjde na odchod, ale... No jo, tak fajn, no. Povypínal je nás docela slušně, to musím uznat, ale... Uvidíme, no, uvidíme teďka. Teďka dáme... One more echo? Jiko? Ne, vypadá to, že už někdo koupil, škoda. Nevadí, já si kupovat nic nebudu, jelikož... No, prostě proto. Prostě abych našetřil, že jo, nějaký ty, nějaký penízky. Yeah, yeah, sorry. Just one hit, I miss. Kitchen. A sakra, já mám bombu. To mi nikdo nemůže říct. Haps. Tak, fajn. Vypadá to, že bychom mohli něco koupit, že bych koupil ADP. Tak, zkusíme to píknout. Sakra, mohl jsem koupit nějaký smoke a tak dále, ale... Sakra. No tak. No jo, snaha byla. A check jungle. Wait. Nice, I'm ready. Tak, fajn. No, tohle to byly docela slušný střely. Nebo alespoň se povedli, no. O, oh, sakra, palis. Jo, dal mi nůž, hm. Má EVP? Safe? Yeah, nice. Yeah, thank you. I can drop you. Tak. Asi vezmeme nějaký ten flash. Okay, I'm gonna snipe. I'm flashing my skull. Yeah. Tak, já nebudu tam chodit na blízko. Nobody. I'm looking for a shot. Oh, fuck, he fled. Tak, jo, tadyhle nikdo není. Zatím. Tak jsi měl docela štěstí, že to, že mě neviděl, že jsem zrovna takhle zašel, takže tu nikoho neto. A clear, maybe. I'm rotating. One CT. Please, blue, I need you. Okay, nice. No, I don't need you. This side. Okay, look for this no-scope. Yeah. Pistols. Hmm. Sakra.
OK, no. Tohle byla škoda. No, škoda, že jsme to tak to, škoda, že jsme to tak vyfejlili, no, neměli tam rašovat a tak dále, ale kdo mohl čekat, že nás všechny sejme? Tak jasně, já půjdu tadyhle. Počkat, není do Bčko, v tom případě je OK. Ne, OK, jdu Ačko, tak sakra, rozmyslete se, hm, kde mám s váma jít? Tak jo, 3 na 5. Je, je, je. Plant. Sakra, kde byl? I don't know. Sakra, že byl v džungli? No, to je jedno, teď už je mrtvej. A my vyhráli opět kolo, kruci, teďka jsem trošičku špatně koupil, I smoke city, if you want. Dobrý héčko. Plus ještě hezky. Takovej blind, tak. City. OK. Mám city. Fajn, pěkně. Tak, ještě jeden zbývá. Je, go plant. Sight. Sakra, no. Škoda, škoda. Come on, you can do it. He was right, what the fuck you did? Come on, guys. He's too. Okay, go away. Hold it first. Tak a zkusíme to vzít přes palác. Flash. Tak, fajn, zkusím podržet nějak záda. Fine.
Yeah, 20 seconds. Jungle. Sakra. Ok, stejně by mě potom sundal z té jungle. Tohle to bylo škoda, no. Tohle byla škoda. Tak jo. Ružby mě. Ne, ražby. Tak fajn, musíme jít bez zbraní, musíme jít prostě eko. Uvidíme, jak to půjde. Tak jo. No, s těma glokama. Sakra. OK. Nevím, kolik jsem mu dal, ale musel být low a on si dal ESO. No, nejsem si jistý, každopádně. Bohužel, eko nevyšlo. Takže. I can smoke city. Wake up. Spoke City. Go away. Oh my god, purple. You are the worst teammates that I have. Sakra. Please take the first. They wanna. Come on, side. Okay, jungle. Sakra, okay. Jungle last. Nice. Okay, bylo to těsný, ale dali jsme to, takže s tím jsem rozhodně spokojený. Já jsem myslel, že je pořád někdo na tom slajtu, ale už nebyl. Tak, fajn, no, teďka toho moc nepořídím, kruci. A vezmu Galila. Fajn, pěkně. Nice, last B, go away. Oi, indo, cara! What's this? Fun, pekinha. Nice job! Yeah. Tá. Tak, jo, 3 vypa. Nevím, jestli to je úplně ideální, ale co naděláme? Sakra, nechci vzít teďka tu bombu. OK. I'm always doing the whole thing, oh my god. That's so stupid. One junk. Wait. Go plant, go plant. Yeah, go plant. I am planting the bomb. Hop in this merda, pa. Probably CT now. Yeah.
Don't peek. Tak, fajn. Bad smoke. OK. Nakonec jsme vyhráli, ale... OK. City dead. Eggplant. No tak jo, vypadá to, že plant ani nebyl potřeba, vyhráli jsme, což jsem rád. No, dneska se úplně nedařilo, poslední v tabulce, co se dá dělat, každopádně jsem tady tahle část líbila, tak budu moc rád, když dáte like, popříklad si necháte na kanále odběr, ano, to už bude pro tenhle díl kompletně vše. Tak, lidi, čaute!